Já představila paní doktorku Ivu Horovou, která nám dnes poví něco o zvukovém kulturním dědictví. Jestli si někdo vzpomínáte, tak minulý rok v tomto období nějak plus minus jsme tady měli jednoho hosta, který se tomuto tématu také věnuje, to pan Filip Šír, on nás i dneska navštívil, tak jsem ráda, že ho vidíme. A dnes na to trošku asi navážeme, protože paní doktorka se věnuje metadatům v této oblasti. A je zapojená do projektu Virtuální národní fonotéka a nový fonograf. Můžete některé plakáty vidět třeba na Kisku, jestli vám to něco říká. A já teda předám slovo paní doktorce. Dobré odpoledne, milé kolegyně a kolegové, budoucí kolegyně a kolegové. Já jsem strašně překvapená a potěšená, že jste se tady sešli v takhle obrovském množství. Jak už bylo řečeno, věnuju se oblasti zvukových dokumentů a to vlastně se dá říct, že v podstatě po celý svůj profesní život. Původně jsem kvalifikací muzikolog, ale druhou kvalifikaci mám tu knihovnickou, kterou jsem si získávala na pochodu. 20 let jsem pracovala jako ředitelka knihovny na Akademii muzických umění a odtud už právě plyne ta zaujatost těmi zvukovými dokumenty a vlastně jsem celý život řešila hlavně otázky jejich metadatového popisu, protože je to trošku složitější záležitost, než popisovat tištěné dokumenty a jiné typy. Současně jsem se při té příležitosti věnovala i videozáznamům a dlouhou dobu jsem také pracovala jako šéfka pracovní komise pro zpřístupňování vysokoškolských kvalifikačních prací, kde jsme právě dávali tehdy dohromady na národní úrovni metadatový standard pro popis těchto prací a postupy na jejich zpřístupňování v elektronické verzi. V posledních, řekněme, 5 letech se velmi intenzivně věnuju, jak bylo řečeno, projektu Virtuální národní fonotéka, a mým nejbližším kolegou je právě zmiňovaný Filip Šír, ale současně také kolegyně Helena Novotná, která pochází z Kisku a kterou všichni asi znáte. A jsme vlastně nejtvrdší jádro, takové opravdu nejstabilnější jádro skupiny lidí, která se snaží upozorňovat na problémy, které jsou v této oblasti už velmi aktuální a velmi horké, abych tak řekla. Já bych vás dneska ráda teda vzala do oblasti zvuku a ukázala vám něco, co asi není tak úplně pro vás na první pohled blízké a obvyklé, jako jsou tištěné dokumenty, ale samozřejmě i tyto typy dokumentů jsou součástí sbírek knihoven a čím dál více. Určitě zvukové záznamy jsou ty, které přivádějí do knihoven uživatele a návštěvníky a zvyšují tak návštěvnost a zájem o knihovny. A chtěla bych vám ukázat, jak velmi široký a rozlehlý je to obor a co všechno je potřeba, aby se spojilo proto, abychom společnými silami se pokusili toto kulturní zvukové dědictví zachránit. Tak, co bude součástí té přednášky? Nejdřív bych ráda pohovořila o tom, jakou máme aktuální situaci v České republice v současné chvíli a malinko lehce ji porovnala se zahraničím. Pak si představíme samotnou virtuální národní fonotéku. Filip vám řekne pár slov o projektu Nový fonograf, jehož je hlavním řešitelem. Budeme mluvit o průzkumech zvukových dokumentů v paměťových institucích, které vlastně vznikly původně na půdě Kisku a Kisk je s nimi velmi hodně spojený. Budeme trošku mluvit o historii nahrávání zvuku a proč o ty nahrávky vlastně pečovat. A zastavíme se také u toho, jaké jsou zásady ochrany a digitalizace zvukových dokumentů. A na závěr si povíme něco o dotačních programech, které je možné využít právě na ochranu a správu těch dokumentů. Tak, zahájila bych malinkým minikvízem. Když se řekne péče o zvukové dokumenty v České republice, víte o tom, že některá instituce a která je to, která se o ně stará a pečuje? Ví někdo? Máme takovou instituci? Netušíme?
A víme, kdo by to měl dělat? Třeba Národní knihovna nebo někdo jiný. V České republice totiž neexistuje instituce typu národní, která by měla v gesci a ve stanovách zakotvenou péči o zvukové dokumenty jako takové. Máme třeba například Národní filmový archiv, ale pro zvukovou oblast taková instituce nikdy neexistovala a dosud neexistuje. Tady jsem udělala s pomocí Helči takový opravdu základní graf, který nastiňuje, co všechno vlastně ta problematika obsahuje a o co všechno je potřeba se postarat. Takovým tím hlavním modrým kruhem jsem znárodnila to, co by mělo představovat ten Národní zvukový archív, ale k němu by patřil ještě ten zlatý fond vlastně, který je, jestli se mi podaří to zprovoznit. Nesvítí mi to pořád. Se omlouvám, ale nevím. A už mi to svítí. Už je to dobrý, už je to dobrý. Tak tohle z toho je ten zlatý fond. To by mělo vlastně být naším cílem. K tomu bychom se měli postupně dopracovat a mělo by to být něco, co uchováme pro budoucí generace a vlastně pro věčnost. To znamená, že tam vybereme skutečné unikáty a nahrávky, které si zaslouží to uchování. Nemůžeme zdigitalizovat úplně všechno a zachránit úplně všechno. Je toho opravdu velice mnoho. Je to strašně náročné jak na kapacity pracovní, tak na kapacity finanční. A samozřejmě ne, veškerá produkce si zaslouží takové kvalitní péče a uchovávání. Jak jsem tadyhle naznačila, do té problematiky je potřeba zapojit knihovny, archivy, muzea, ale i školy. Potřebujeme totiž vychovávat nové odborníky v těchto profesích, protože nám chybí a KISK, zaplať pán Bůh, se této aktivity chopil a zahájil právě výuku digitálního kurátorství a ochrany kulturního dědictví v širším slova smyslu, ale zároveň má zapracované i ty dokumenty zvukové. To, co máme zelené, ten prostředek zelený, ta osa, začíná virtuální národní fonotékou, to je jeden z výdobytků, který v tuto chvíli máme a který funguje, později si budeme vyprávět jak. Co ale nám trochu hapruje, a kdysi už to tady trošku vypadalo, že bude, je koordinace a edukace, ale ta už se teďka taky krásně rozvíjí, jak jsem řekla. A samozřejmě potřebujeme podporovat tuto problematiku projekty, publikováním, výjezdy na konference a výzkumem základním. Tak, teď si tady zkusíme pustit ukázku, jestli nám to... Tak to asi stačí. Všimli jste si, že to je opravdu velmi stará ukázka. I ten zvuk tak vypadá, ale to jsou právě ty skvosty, které potřebujeme objevit, ošetřit, zdigitalizovat a uchránit a zpřístupnit. Pozor na ten konec, tím není jen ta archivace, ale hlavně to zpřístupňování, to je cílem všech těch aktivit. Tak jak to vypadá s tou aktuální situací v České republice? Jak už jsem říkala, neexistuje tady žádná instituce, která by byla pověřena Ministerstvem kultury nebo kýmkoliv jiným, aby se o ty dokumenty komplexně a systematicky starala. Nemáme díky tomu komplexní evidenci o domácí produkci, nemáme žádný souborný katalog, který by pokrýval skutečně veškerou produkci. Nevíme dokonce ani, ve kterých všech institucích se mohou ještě sbírky nacházet a nacházejí. Ty sbírky často vůbec nejsou zpracované. Často je to jenom na úrovni jednoho evidenčního záznamu pro celou sbírku v nějakém archivu. A nevíme, co v té sbírce vlastně je. Takže když badatel potřebuje něco nalíst, musel by vlastně brát každou tu jednotku do ruky a zkoumat, co vlastně, s čím má co dočinění. Chybí nám souborné diskografické publikace.
nevíme, kdo co již kde zdigitalizoval v České republice, protože registr digitalizace, který zahájil práci pro oblast tištěných dokumentů, v této oblasti ještě příliš nefunguje. A jak jsem už říkala, nemáme žádné koordinační centrum, ale co hlavního, nemáme systematické finanční dotace pro tuto oblast. Nemůžeme se tím pádem vůbec měřit se zahraničím a nemůžeme se ani připojit do nějakých důležitějších projektů. Pardon, teď jsem přeskočila víc. Na druhou stranu, co se za dobu, kdy se tomu věnujeme intenzivně a aktivně, tak čeho jsme dosáhli a co se podařilo? Podařilo se díky mnoha partizánským akcím, když to tak nazvu, prosadit, aby zvukové dokumenty získaly svůj vlastní odstavec a svůj vlastní část v koncepci rozvoje knihoven na léta 2015 až 2020. Máme člověka, který zastupuje zvukové dokumenty v Ústřední knihovnické radě a naším prostřednictvím mu vlastně předáváme a zpracováváme úkoly a podáváme Ústřední knihovnické radě informace o tom, co je potřeba dělat, jak se mají věci posouvat. Máme funkční portál virtuální národní fonotéky, máme dotační programy, do kterých je možné podávat žádost o granty, pořádáme spoustu seminářů a vzdělávacích akcí, které jsou nějakým způsobem zaměřené na tuto oblast. Máme řadu průzkumů, rozpracovaných, řadu starších, ale bohužel tato oblast není dokončená a budeme muset na ní nějakým způsobem navázat. A před přednáškou jsme zrovna jednali se zástupci KISKu o tom, že bychom rádi se pokusili o společný projekt pro tuto věc. Podařilo se nám, a teď teda musím pochválit Filipa, protože hlavně jeho aktivnímu přístupu, získat silné kontakty a osobní vazby se zahraničními experty a odborníky. Daří se nám zvát je do České republiky a například v prosinci v rámci AKM, kam vás tímto také zveme, přijeďte se podívat do Prahy, bude přítomen člen americké firmy AV Preserve, která se věnuje digitální ochraně dat právě v oblasti zvukových záznamů a nahrávek a určitě stojí za to se na ten workshop vypravit. Pravidelně prezentujeme doma i v zahraničí. Poprvé vlastně Filip vyjel s problematikou a s tím, jak to u nás v České republice vypadá v roce 2014 do Kapského města a byl také prvním Čechem, který navštívil americkou konferenci ARSC, která je zaměřená na sběratele zvukových nosičů. Do té doby se o České republice říkalo, že je to černá díra na mapě zvuku ve světě. Tak, tady mám jeden obrázek a to je výsledná mapa z těch průzkumů zvukových dokumentů. Barevně jsou označené instituce, které dokumenty zvukové mají nebo nemají. Filip zahájil ve spolupráci, tehdy ještě pracoval v Moravské zemské knihovně a vedl zdejší studenty a s nimi vlastně v rámci praktik jejich pořádali průzkumy. Republika byla rozdělena po krajích a dotazovali se institucí, zda mají zvukové dokumenty, kolik jich mají, v jakém jsou stavu a podobně. Bohužel ty průzkumy nejsou dokončené a hlavně návratnost dotazníků byla velmi malá, takže je potřeba na to dál navázat. Jak jsem říkala, podařilo se vsunout ty zvukové dokumenty do státní kulturní politiky, kde je vlastně označena Moravská zemská knihovna v Brně a Národní muzeum, potažmo České muzeum hudby, které vlastní největší sbírku zvukových dokumentů v České republice, aby se této oblasti věnovalo. To je opravdu velký pokrok, protože je to oficiálně ukotveno. Ve státní kulturní politice, respektive v koncepci, která jí předcházela, jsou namalované pro tuto oblast také velké miliony, ale jsou bohužel stále jenom na papíře namalované a v praxi zatím nefungují. A co se nám ještě podařilo? Na začátku toho období, kdy vlastně jsme se podruhé pokusili vzkřísit otázku Národní fonotéky a znovu zahájení péče o zvukové dokumenty v České republice, vypracovali jsme v úzkém
kruhu odborníků návrh koncepce pro ochranu a zpřístupňování zvukových dokumentů. Je dostupná z toho portálu, máte tady odkaz, tu prezentaci samozřejmě budete mít k dispozici, takže je možné se na tu koncepci potom podrobně podívat. Je to vlastně základní poziční dokument, který vypovídá o tom, co všechno za problémy ta oblast obnáší a navrhuje řešení, jakými směry je potřeba se vydat. Za poslední dobu se podařilo opublikovat některé významné publikace. Je to hlavně český katalog nahrávek gramofonové filmy ESTA, která patří k nejvýznamnějším vydavatelům zvukových nahrávek v první polovině minulého století. Pak je tady gramatika etiket gramofonových desek. To je publikace, která velmi a velmi pomáhá hlavně knihovníkům při zpracovávání, protože přináší ucelený přehled všech labelů, etiket, které se nacházely na území České republiky a které jsou zpracované tak, že podle nich vlastně jste schopni dohledat až určit obsah daného nosiče, byť na něm nemáte výslovně ty informace uvedené, protože víte, že často se na těch dokumentech informace všechny nenacházejí a zejména na těch starších nosičích tomu tak je. A kniha Recorded Sound in Czech Lands byla vydána pouze v angličtině právě s ohledem na to, že o problematiku se vlastně více paradoxně zajímali naši zahraniční kolegové než sama Česká republika. Máme portál Virtuální národní fonotéku, máme speciální elektronickou konferenci, máme něco jako pracovní skupinu, mám ji s otazníkem, protože v tuto dobu je neaktivní a musíme ji znovu obnovit. A od minulého roku nám běží projekt Nový fonograf, který pod hlavičkou Národního muzea právě vede Filip. Tak já ještě řeknu jenom pár slov k té koncepci, než dám slovo Filipovi. Ta koncepce vlastně popisuje všechny typy nosičů, vlastně přináší jako takovou jejich typologii, upozorňuje na to, kterému typu jaká degradace hrozí. Který typ zvukového nosiče byste si typli, že je nejvíc ohrožený? Co si myslíte? Stalo se vám už někdy, že jste si dali CDčko do přehrávače a už jste ho nepřehráli, nebo už vám lupalo? Určitě ano. Bohužel žádný z nosičů, jak se ukazuje, není na věky trvanlivý a CDčka, která se tak jevila zpočátku, tak po 10 letech začínají odcházet. Ale nejvíce ohroženými jsou magnetofonové pásy, ze kterých se olupuje ta magnetická vrstva a tím pádem se zcela ztrácí jejich obsah. Pak jsou samozřejmě velmi křehké takzvané šelakové desky. Ty, když vezmete do ruky a trošku je ohnete, tak vám prasknou v ruce. Stalo se mi to, když jsem katalogizovala jednu takovou desku, protože jsme ji chtěli zpřístupnit v rámci projektu digitalizačního, měli jsme ji zdigitalizovanou, ale bohužel mi praskla v ruce při katalogizaci. Naštěstí už byla zdigitalizovaná. Byla to nějaká interpretačně vzácná nahrávka Rusalky, tuším. Popisujeme, v jakém stavu máme tu evidenci a průzkumy, koho všeho je potřeba zapojit do spolupráce, jak potřebujeme vzdělávat a upozorňujeme na to, jaké digitalizační a IT technologie je potřeba využít. Dole jsem uvedla citaci a všechny autory. Pardon, omlouvám se, je to strašně citlivé. A jak jsem říkala, můžete si ji prohlédnout ze stránek Virtuální národní fonotéky. Tak a teď poprosím Filipa. Kolik času mám? 10 minut. Za 15 minut mi jde vlak, tak musíme to stihnout dřív. Slyšel někdy někdo název NAKI? Ať zvedne ruku. Aby jsme rozpojili. Národní a kulturní identita, nebo jak se to rozklíčovává. Je to možnost, jak vědecká instituce může žádat Ministerstvo kultury o nějaké finance na aplikovaný výzkum.
strašně složitý. Ale je to jediná možnost, kde můžeme v rámci České republiky získat pár desítek milionů na pár let na určitý věci, kterými můžeme posunout záchranu zvukového kulturního dědictví. Jenom se tam, jsou tam ještě nějaký slajdy navíc? Takže bude jenom tohleto? Jo, dobrý, tak. www.novifonograf.cz. Kdo bude chtít vědět víc, tak projděte si webové stránky. Není to jenom o tom, že bychom chtěli ukazovat vědeckou práci, ale hlavně chceme popularizovat tu vědu. To znamená, že se snažíme být nejenom na knihovnických konferencích až a vysokých školách, ale především na v Českém rozhlasu, v České televizi, v novinách, v zahraničí a tak dále. Její to píská. Jo, tak. Kdokoliv z vás, kdo by měl zájem, tak kdykoliv nám napište, či cokoliv nám pošlete, snažte se rozšiřovat i to, co děláme my, i kdyby vás to tak nezajímalo po obsahové stránce, tak se snažte rozšířit to, že je tady někdo, kdo se snaží zachránit to, co před 100 lety byla samozřejmost, nebo i před 20, 50, 40 lety. Jen taková ukázka toho, co se nám vlastně jakože podařilo, respektive oni všichni ostatní kolem mě používají mě jako takový beranidlo nebo takovou jako buldozer, abych prorážel ty zdi, případně otevřel ty dveře. A musíme říct, že v České republice je to velký problém. Jsme na akademický půdě, takže můžete kritizovat, můžete říkat fakt jako ošklivý věci o jakýchkoliv institucích, protože akademická půda vám dává poměrně volné pole působnosti. Je to problém. Kohokoliv tady nějakým způsobem v úvozovkách dokopat k něčemu, aby udělal. Oproti tomu, když jsme před 3 lety vyjeli, samozřejmě to už, já se věnuju tomu od roku 2011, nebo 2010, 2011, ale před 3 lety jsme vyjeli do Spojených států amerických. Kdo mi řekne, jaký bylo druhý největší město české na světě v době kolem roku 1920? Aspoň někdo to zařvěte. Na čo to začíná? Tak dobře, tak ještě jinak. Kdo byl prvním českým starostou v jednom nejmenovaném americkém městě? Jmenoval se taky Vodč. Ano, a kde to bylo? Tak, Chicago mělo 250 000 Čechů na začátku 20. století. Jej, jste prošli přes matiku, ne? Místo přes historii. Tak, máme Chicago. Na začátku toho 20. století tam bylo víc Čechů, respektive větší produkce těchto z těch zvukových nahrávek, než tady u nás v Rakousku-Uhersku. A nám se podařilo postupně najít v té Americe nejstarší ty etnické nahrávky z roku 1898. Na fonografickém válečku, to je takzvaný, když přijdete přes Svoboďák, za chvilky budou Vánoce, pojedete přes Svoboďák a koupíte si tam trdelník. Ten trdelník je něco jako je fonografický váleček. Takhle se to točí a jsou tam rýhy. Tak, takovýmhle způsobem já vždycky se snažím na základkách to nějakým způsobem přiblížit. Problém je, že v Americe neví, co to je trdelník, takže musíte vysvětlovat, že ta gramofonová deska vypadá jako pancake a oni to pak jako jo, tak to už chápu, co to je. Ale ten trdelník jim řekne, že to je plechovka od Coca-Coly. No a oni říkají, jo, tak to taky víme. Takže webové stránky, můžete se podívat na cokoliv, co vás o tom projektu zajímá, případně nás můžete navštívit, ale můžete se i zapojit nějakým způsobem k tomu, co vlastně se snažíme dělat, protože to by neměl být jeden projekt, který by ukončil a vyřešil všechno. Tady jsou další problémy, které se musí řešit, ale jsou tam i zajímavosti. Projekty s Voskovcem a s Verichem, projekty prvních nahrávek v Americe a tak dále. Všechno to je
otevřeno a to pole působnosti je vlastně neomezené pro vás, pro studenty, protože vy si můžete zažádat vnitřní granty, filozofické fakulty a tak dále, tak dále, takže by něco takového teoreticky šlo i v nějaký spolupráci. Já tam moc slajdů dalších nemám. Vidíte, že je to něco, co vytváří určitý postupy a nástroje. Potřebujete evidovat, abych věděl, co na tom je, musím v určitých případech slyšet tu nahrávku. Pak můžu říct, aha, zpíval tam Karel Gott. Když to neuslyším, nemůžu to popsat. Ale musím to nějak, takže musím digitalizovat. Nesmí to být jenom do šuplíku. Většina těch vědeckých prací anebo těch projektů jde jenom do šuplíku. My se snažíme, aby to nešlo jenom do šuplíku, ale aby to bylo zpřístupněno nějakým způsobem i vám, takže když dáte nový fonograf nebo new fonograf na SoundCloudu, tak tam můžete na SoundCloudu bez problémů z pohodlí svého domova slyšet něco, co nemůžete slyšet třeba nikde jinde. Ale máte to všechno na jednom místě, takže pro jakýkoliv budoucí studie je to dobrý odrazový můstek, co se vlastně daří teďka v těch 5 letech. V rychlosti 5 let, 4 velké instituce, Národní knihovna, Národní muzeum, Masarykova univerzita a Knihovna akademie věd, 26 milionů, což není moc, když to srovnáte se zahraničím, ale pro nás v České republice je to poměrně dost, je to takových 15-20 lidí na těch 5 let nějakým způsobem finančně saturování. To asi vše z mé strany? Tak jo, dobrý. Takže beru zpět, protože tyhle velké peníze jsou první peníze, které do této oblasti se nám podařilo získat. Když budeme mít čas, můžeme se na závěr třeba na ten projekt podívat společně. Tak a teď jsme si říkali, že si porovnáme tu situaci se zahraničím. My jsme tady už trošku i něco naznačili. Je potřeba si uvědomit, že digitalizace zvukových dokumentů je věc, která je v centru pozornosti, a to i v zemích, kde byste to ani nečekali. V loňském roce se například konala mezinárodní pravidelná výroční konference v Africe ve státě Ghana. A určitě všichni víte, že silnými velmocemi jsou Austrálie, British Library a tak dále a tak dále. Severské země velmi vyspělé v této věci. Fungují různé mezinárodní odborné spolky, asociace, které se tomu pravidelně věnují. Existují velké projekty. Uvedla jsem tady Save Our Sounds, což je projekt British Library, který vlastně dělal něco podobného jako my, s obrovskými finančními náklady, obrovským zázemím pracovních kapacit. A přitom, když porovnáme naše knihovny s knihovnami, s počtem knihoven v Británii, my jich máme, uvádí se něco k 6 000 v České republice. A Helčo, v té Británii kolik že? 300 jste říkala? 350. Velmi, velmi nesrovnatelné. Provedli jsme a prezentovali jsme na té konferenci ve Washingtonu ty průzkumy oba dva a byli jsme opravdu velmi potěšeni, protože jsme dosáhli vlastně, nebo použili jsme velmi podobné metody, velmi podobné postupy a měli jsme na to 0 korun. Tak, obvykle jsou to činnosti, které jsou dotovány státem a jsou to běžné součásti knihoven, většinou národních knihoven nebo jiných národních institucí. A velká pozornost je věnována nahrávání a digitalizování a uchovávání zejména orální historie, která samozřejmě by jinak vůbec nemohla být přenášena do budoucích generací. Velmi časté jsou výměny odborníků mezi zeměmi, různé stáže, nabízení stínování nebo pracovních příležitostí krátkodobých, takže ti lidé získávají zkušenosti a podobně. Tady jsem jenom tak namátkově dala různé knihovny, které se tomu věnují, určitě poznáváte, Library of Congress a British Library. A uvedla jsem vám tady příklady dobré praxe. Nebudu je tady teďka popisovat, protože to si můžete všechno přečíst a můžete se na ně konkrétně podívat. Opět všechny jsou tyto dostupné z portálu Virtuální národní fonotéky.
Je jich opravdu dost, které stojí za shlédnutí a my se teď snažíme získávat v nich inspiraci a využít je pro to, abychom náš portál co nejlépe připravili pro budoucí fungování. O tom budu mluvit ještě za chviličku. Tak, říkala jsem příklady, uvedla jsem příklady asociací, mluvila jsem o asociacích, tak pro oblast zvuku, pro Evropu je nejvýznamnější International Association of Sound and Audiovisual Archives, která má každý rok konferenci, která se stěhuje. Letos byla v Holandsku, v Hilversumu a pravidelně na ní máme prezentace teď už v posledních letech. Filip do letoška byl předsedou diskografické komise a povím vám ještě za chviličku o projektu, který tam nastartoval a který je také určitě velmi pozoruhodný, a to z hlediska celosvětového. ARSC je potom obdoba takové asociace, která funguje hlavně v Americe, a potom jsou takové menší a národního charakteru, jako například Gesellschaft für historische Tonträger, což jsou naši rakouští kolegové, které máme tady za rohem, a na konci listopadu doufám se mě a kolegyni podaří vycestovat a vyměňovat si zkušenosti zase tady. Tak, mluvila jsem o tom, že Filip vedl tu diskografickou komisi a vymyslel se svým kolegou Petrem Lorencem z Harvard University projekt, který se jmenuje International Bibliography of Discographies. A je to projekt, který formou online dostupného webového formuláře sbírá údaje o všech typech diskografií na celém světě. Je přeložen formulář do 10 jazyků a kdokoliv ze stránek JASI může do tohoto formuláře vstoupit a vložit tam údaje, které se samozřejmě transformují potom do Excelu a do podoby databáze, která je volně dostupná všem zájemcům. Uvedla jsem tady, mám to teda v angličtině, ale to určitě nebude pro vás problém. Je teda zaměřená na komerčně publikované záležitosti, ale i nepublikované ve všech formách, ať už je to jenom opravdu seznam, v PDF dostupný a tak dále. Jejím účelem je postupně kompletně zmapovat, co kde existuje. Zase si můžete prohlédnout. Potom možná znáte také Internet Archive, což je velký americký projekt, který vlastně vede hlavně Brewster Kahle a George Blatt. Slyšel někdo? Internet Archive online zpřístupňuje zvukové nahrávky, ale nejen nahrávky. A tam si můžete poslechnout opravdu ledacos. Tady je potřeba hlavně upozornit na to, že samozřejmě právní a legislativní rámec Evropy a Ameriky není srovnatelný. A v České republice máme velké problémy se zpřístupňováním hlavně z důvodu ochrany autorských práv. Jak dlouho trvá ochrana autorských práv, víme? 70 let od smrti autora, ano. A teď, když si k tomu připočítáte 70 let u interpretů, kteří se na nahrávce podílejí, tak si představte, jak se to prodlužuje všecko. A jak je to problematické a komplikované. A vyjednat třeba licenci na jednu desku, na které hraje orchestr, který má, nevím, 50 členů, to může být pěkný oříšek. Ale tenhle ten Internet Archive si tedy neklade příliš jaksi zábrany a zpřístupňuje prostě hlava nehlava. Já si myslím, že současná situace z hlediska té ochrany autorských práv u nás není dlouhodobě udržitelná, protože brání rozvoji vědy, vzdělávání, kultury a znovu využívání už kulturních výdobytků předešlé doby. A že se to jednou bude muset skutečně změnit. Minimálně na úrovni vyjednání nějakých licencí a dohod s ochrannými svazy. Tady je problém, že pro zvuk stále není pověřený kolektivní správce, jak možná tušíte nebo víte, ale schyluje se k tomu, že by snad Dilie mohla být pověřená, nebo Intergram, že by spíše mohl být pověřený, a pak by teda tudy vedla cesta. A my v rámci našeho projektu nebo portálu toho virtuální národní fonotéky budeme usilovat o to, aby se nám podařilo prolomit alespoň pro vzdělávání tuto bariéru do budoucna.
Tak a máme tady další kvíz. Víme, kdo a kdy vynalezl zvuk, záznam zvuku teda respektive, záznam zvuku správně. Je to chyták, pozor. Troufne si někdo? Dobře, tak já vám to potom prozradím. O nejstarším nosiči zvuku už Filip mluvil. Je to ten fonováleček, který vám za chvilku pak ukážu ještě na obrázku. A jestli pak víte někdo, co vlastně si představovali ti, co vynalézávali nahrávání, co bylo původně účelem toho nahrávání? To by se asi hodilo, ale bylo to mnohem lapidárnější. Byla to pomoc sekretářce, aby nemusela tak rychle psát, jak pan ředitel diktuje. Pan ředitel namluvil na váleček svůj dopis a sekretářka ho potom v pohodlí si přehrála a přepsala. To byl vlastně původní účel. Tak a vynález zvuku skutečně nepatří, nebo to prvenství nepatří Edisonovi. Edison byl jenom velmi zkušený, respektive schopný obchodník, který vlastně navázal na to, co už existovalo a hlavně to uměl dobře zpeněžit a prodat. Ale ten vlastně patent pochází z Francie a je o 20 let starší a vynálezcem je Edward Leon Scott de Martinville a obdržel za to patent Královské francouzské akademie věd. Tak to jsem převzala z Wiki, takže na to se můžete samozřejmě podívat. Tak a teď ty zvukové nosiče, všechny jaké možné existují, a vlastně jejich historie už je 140 let téměř, takže opravdu hodně. Když se podíváme na základy historie v České republice, tak už 1891 máme první známou nahrávku na fonoválečku u nás. Takže jsme byli velmi čilí v této věci. A 1901 je první zaznamenaná nahrávka na gramofonové desce v českém jazyce. 23 potom první vysílání Českého rozhlasu, radiožurnálu. Už vlastně v té první polovině, respektive čtvrtině minulého století se v České republice objevovaly náznaky a tendence a myšlenky o tom, že by bylo dobré založit nějakou národní diskotéku, fonotéku nebo něco podobného, co by vlastně uchraňovalo a reprezentovalo českou kulturu i pro zahraničí. Bylo to hlavně na půdě České akademie věd, můžeme jmenovat profesora Zubatého, ale můžeme připomenout i Karla Čapka, který má známý citát o tom, publikovaný v Lidových novinách, že by bylo vhodné založit a tak dále. A o etiketě ESTA už jsem mluvila. 1930 je ten rok, kdy vlastně byla založena první velká česká gramofonová firma ESTA a také Ultrafon. Jsou to opravdu etikety, které jsou známé po celém světě. Před první světovou válkou zaznamenal gramofonový průmysl v českých zemích velkého rozmachu, a to mimo jiné i díky tomu, že si čeští obchodníci vymohli embargo na zahraniční dovoz a tím vlastně byli, neměli konkurenci a opravdu jako měli volné pole působnosti. Po válce teda, když přišlo znárodnění, tak všechny dosavadní, to znamená ESTA, Ultrafon a všechny další, vlastně přešly do majetku Suprafonu. Byly znárodněny pod značkou Suprafon. Suprafon dnes vlastní veliký archív, který dosud zdaleka není zpracovaný a ani samo vedení Suprafonu, které je naštěstí velmi nakloněno spolupráci s námi, neví, co v tom archivu dosud má, protože nemá samozřejmě vlastní kapacity na to, aby to zpracovalo. A teďka nemluvím jenom o těch zvukových záznamech, ale je tam i veliký archív například listinných dokumentů, dopisů, korespondence samozřejmě a podobně, které se nějakým způsobem stahují ke komunikaci mezi vydavatelem a interprety a podobně. To je jeden z dalších plánů, otevřít archiv Suprafonu a pomocí nějakého společného projektu ho zmapovat, zdigitalizovat a zpřístupnit. Všechny ty pokusy ve 20. století byly neúspěšné o vytvoření takové instituce.
Poslední velký pokus v minulém století se odehrával během 90. let, hned po revoluci. Vlastně se domlouvala skupina odborníků a byli to zástupci ze všech významnějších českých institucí, které takovéhle sbírky měly, to znamená Český rozhlas, Národní knihovna, Moravská zemská knihovna a tak dále, Česká televize, Akademie umění a podobně. Já jsem byla součástí té skupiny. Domlouvali jsme se na tom, že je potřeba vytvořit nějaké metodiky, společné postupy pro popis a zpracovávání těch dokumentů. A směřovali jsme k tomu, že vypracujeme nějaký návrh na založení takové národní instituce. Nejdál pokročil Český rozhlas, magistra Eva Ješutová. Měli připravený skutečně koncepční záměr a už to vypadalo, že se i podaří, ale v tu chvíli se vedení rozhlasu změnilo a byli jsme opět na zelené louce a prostě veškeré snahy zkrachovaly. Oni neskrachovali jenom díky nedostatku financí, třeba když byste si řekli, protože samozřejmě postavit Národní archiv na zelené louce, to vyžaduje obrovskou finanční injekci, ale to nebyl ten nejhlavnější důvod. Ale nebyla tady silná společenská objednávka, nebylo politické prostředí a politická vůle, proto řešily se úplně jiné důležitější problémy a ty zvukové dokumenty vždycky stály spíše na další koleji zájmu a pozornosti. A hlavně, tak si to vysvětluju já, my jsme tady neměli dostatečně silnou osobnost typu Filipa Šíra, který by byl tím buldozerem a který by to prostě prokopal. Takže proto jsme byli neúspěšní v minulém století. Problematika se rozvířila a znovu oživila až teprve vlastně, když Filip byl zaměstnán v Moravské zemské knihovně a vymyslel se svými kolegy Michalem Indrákem a Petrem Žabičkou projekt Virtuální národní fonotéka. Oni tím do značné míry chtěli vlastně suplovat tu neexistující instituci a vymysleli si, že když nám to teď technologie dovolí, že vlastně ten archiv jakoby můžeme budovat virtuálně. Spojili to s tím, že potřebovali zdigitalizovat vlastní desky, podali si žádost do Visku jedničky, obdrželi grant a v roce 2012 ten portál zahájil vlastně provoz. Budeme si o něm povídat později. Tak, teď by asi všichni, kdo se zabývají nějakým způsobem zvukovými nosiči, měli vědět jejich základní typologii. Dělí se tedy na mechanický, optický a magnetický záznam. Každý z nich má samozřejmě svoje výhody a nevýhody a svá specifika, která se pro nás prakticky promítají hlavně do zásad péče a ochrany o ně. O tom potom později bude mluvit kolegyně. Proč je máme uchovávat a chránit ty zvukové dokumenty? My jsme si říkali už o tom, že jim hrozí ta fyzická degradace. Ale to není všechno. My mnohdy už nemáme ani technické vybavení na to, abychom si je přehráli. Jak si přehrajete fonováleček? Nemáte na čem? Protože technologie jsou staré, rozbité, nové se nevyrábějí, pochopitelně. A odborníci, kteří by uměli spravit nebo pomoci, jsou za zenitem své pracovní kariéry, v institucích nepracují a nemohou nám tedy ani předávat své know-how. A samozřejmě si musíme uvědomit, že zdaleka nemluvíme jenom o hudbě, ale je to celý soubor vlastně mluveného slova, jak jsem říkala, té orální historie a související teda vlastně kultura, literatura, tradice národa, zvyky a podobně. Ale zároveň jde i o zvuky, ať už přírodní nebo uměle vytvářené, vyráběné, které se používají jako artefakty v kultuře a podobně. Jde tedy o celý komplex a to pod tím rozumíme národní kulturní dědictví. Jaké jsou důležité faktory komplexní péče o ty zvukové dokumenty? Už to Filip trošičku nakousl. Než začneme digitalizovat, musíme mít vlastně ujitých spoustu předešlých kroků, protože když nevíme, co v té sbírce je, jak se rozhodneme, co z ní máme zdigitalizovat, když to nevíme. My musíme mít nejdřív dostatečně zevidovanou a zkatalogizovanou nebo popsanou nějakým způsobem. A protože samozřejmě nejde jenom o to nám zachovat do budoucna ty digitalizáty, ale měli bychom zachovat i primární dokument, to znamená ten vlastní původní nosič, minimálně zase v nějakém reprezentativním výběrovém vzorku.
Takže musíme zajistit podmínky pro jejich skladování, musíme eliminovat činitele, které je ohrožují fyzické, musíme mít techniku, která je bude schopná přehrávat. Musíme mít k tomu poučené osoby, které vědí, co s tím mohou a nemohou dělat. Musíme být schopni pravidelně kontrolovat obsah. A to především z hlediska těch digitálních dat. A to už je součást právě problematiky digitálního kurátorství. Všecko to klade velké nároky na pracovní kapacity, na finance. A není to opravdu žádná jednoduchá záležitost. Často se setkáváme s tím, a i v tom směru dělala Helča kdysi před 2-3 lety výzkum, že mnoho institucí vůbec netuší, anebo naopak je v situaci, že by tam jeden člověk byl a tušil a měl třeba i dobrou vůli se tomu věnovat, ale nemá povolení svých šéfů se tomu věnovat, jelikož jeho management není dostatečně osvícený a netuší. Takže vychovávat a edukovat je potřeba nejenom ty lidi, kteří jsou pověřeni přímo tou péčí o ten fond, ty kurátory těch sbírek a podobně, ale taky jejich vedoucí a ty, kteří rozhodují o strategických plánech instituce na další léta a o financích. No a jak jsme říkali, jedinou cestou k trvalému uchování je teda digitalizace a reformátování těch nosičů. Teď tady máme napsané nějaké zásady ochrany a digitalizace a to už poprosím kolegyni, která nám poví o tom, že hlavním inspirátorem pro nás v této oblasti byla právě International Association of Sound and Audio Archives, protože pod hlavičkou této instituce byly vydány základní metodické příručky. V současné době už se překládají i do různých jazyků, máme dokonce první přeložený do češtiny, má je na starosti Technical Committee a právě se věnují otázkám skladování, očisty, jak mají být obaleny, jak se mají stavět, jak se s nimi dá manipulovat a transportovat, protože to všechno má vliv na fyzickou kondici těch dokumentů. Tak poprosím Helču. Dobrý večer vám všem. Dobrý večer. Dovolte mi, abych se na úvod krátce představila. S paní doktorkou a s Filipem Šírem spolupracuji asi od roku 2013. Moje bakalářská i diplomová práce se týkala právě problematiky zvukových dokumentů a jejich ochrany. A já jsem v rámci diplomové práce, kterou jsem obhájila minulý rok, zpracovala návrh modelového řešení pro uchovávání nejstarších nosičů zvuku, což jsou šelakové desky a fonografické válečky, jak už jste slyšeli od paní doktorky. Cílem mé diplomové práce bylo zpracovat určitou základní pomůcku týkající se zásad ochrany právě těchto zvukových nosičů, jelikož jsem zjistila, že v českém prostředí pro tuto oblast existuje velice malé množství relevantních zdrojů. V podstatě můžu říci, že není zde žádný zdroj, který by tuto problematiku obsáhl dostatečně komplexně. Takže znamená to, že pokud já jsem instituce a mám v zájmu ochraňovat své zvukové nosiče, zvláště ty nejstarší, kterým nejvíce hrozí degradace, tak mohu čerpat z českých zdrojů, kterých je ovšem málo a tu problematiku dostatečně neošetřují. No a potom jsou zde také zdroje zahraniční. No a myslím si, že takovou zlatou cestou je udělat si kompilát z obou těchto typů zdrojů, no a vydat se nějakou takovou střední cestou. No a cílem tedy mé diplomové práce bylo udělat určitou syntézu jak zahraničních, tak i tuzemských zdrojů a zpracovat ji v určitou pomůcku, která by byla použitelná právě napříč paměťovými institucemi. Takže zpracovala jsem diplomovou práci a vyšlo mi tedy z toho
řada témat, kterým je potřeba se věnovat, pokud jsem instituce a pokud mám uspokojivým způsobem tedy se věnovat ochraně těch nosičů. Například je potřeba se věnovat správné manipulaci s těmito nosiči, jelikož jsou velmi křehké. Dále je potřeba zajistit odpovídající teplotu a relativní vlhkost v místě uložení těchto nosičů, kterým zvláště hrozí nebezpečí, pokud tam jsou určité fluktuace, tedy v té teplotě a v té vlhkosti. Ovšem ta problematika je daleko širší. Moje diplomová práce byla určitým předstupněm metodiky, kterou jsme zpracovali v rámci projektu Nový fonograf a která nyní prochází procesem certifikace Ministerstva kultury a která by právě měla se věnovat obdobnému tématu, kterému jsem se věnovala v diplomové práci. Ovšem, pokud je naší snahou jak si pojednat toto téma opravdu komplexně, tak by v rámci projektu Nový fonograf měla na tuto metodiku navazovat další řada metodik, které by měly obsáhnout i další typy nosičů. Tak děkuji. Já děkuju. Tady vidíte krásný příklad toho, jak z původního praktického terénního průzkumu zešlo vlastně možná i životní zaměření, což je úžasný a my jsme Kisku hrozně vděční za tu spolupráci. Tak a teď už se teda podíváme na virtuální národní fonotéku jako takovou. Jak jsem už říkala, zahájena byla v Moravské zemské knihovně, protože si byli vědomi toho, že vlastně tady neexistuje žádný komplexní zdroj, kam by se člověk mohl podívat a kde by se dověděl, co kde se nachází, v jaké instituci. A tak protože teda začali budovat tu databázi pro svoje desky, tak si řekli, že by mohla být využitelná i pro ostatní a že by vlastně mohli dávat dohromady záznamy i všech ostatních institucí. A tak byl na světě projekt Virtuální národní fonotéka, který si kladl za úkol shromažďovat metadatové popisné záznamy z knihoven a jiných typů institucí, které spravují zvukové dokumenty. Ty začátky vypadaly docela slibně v roce 2015, zejména a ještě v první polovině 2016. A dokonce to vypadalo, že nově nastoupený pan ředitel bude tomu našemu projektu velmi přát. Ale bohužel se potom situace značně zkomplikovala a obrátila. Moravská zemská knihovna dostala jiné typy úkolů, byla zavalená zejména centrálním portálem knihoven a veškeré programátorské kapacity, které jsme my potřebovali pro fonotéku, byly odkloněny a my jsme zůstali úplně na suchu, když to řeknu velmi lapidárně. Takže ta fonotéka začala stagnovat a vůbec se nevyvíjela. Od roku 2016 do ní nepřibyl žádný nový dodavatel dat. Začaly se projevovat i technické problémy, protože prostě linky nebyly opravovány a nikdo se o to nemohl starat. To byla doba, kdy já jsem měnila zaměstnání, nastoupila jsem v roce 2016 do Národní technické knihovny. Byla jsem vlastně vyzvána k tomu, abych se přemístila. A šla jsem tam s tím, že jsem panu řediteli řekla, ano, ale já si sebou přinesu projekt. A pan ředitel, jelikož je milovník jazzu a vím, že chodil na jazzové koncerty, tak mi řekl, ano, já s tím nemám problém. Postupně se mi podařilo tedy opravdu získat podporu ve vedení Národní technické knihovny a v roce 2017 jsme se obrátili na Moravskou zemskou knihovnu s žádostí o převzetí virtuální národní fonotéky. Byla podepsána smlouva o převzetí a začali jsme instalovat u nás. Od loňského roku 2018 teda je v plném provozu, běží plně na serverech Národní technické knihovny. Začal se o ní starat náš personál, opravujeme veškeré problémy a chyby, na které stále narážíme a kterých je požehnaně. Aktualizujeme data, aby ta fonoteka běžela bezproblémově. Tady vidíte vstupní stránku portálu a nahoře je vyhledávací okénko, do kterého si můžete do kterého si můžete zadat standardně, zase mě to nesvítí, už jo, standardně dotaz jako do Google.
ale samozřejmě nabízí i rozšířené vyhledávání a prostě klasické funkce, jak je znáte z jakéhokoliv knihovního katalogu. Co to vlastně teda je virtuální národní fonotéka? Není to jenom databáze, je to webový portál a její hlavní součástí je ta specializovaná databáze, která poskytuje informace o existenci, umístění a o formátu toho zvukového dokumentu a umožňuje přístup online samozřejmě k metadatům a zároveň, pokud existuje digitalizovaná verze, tak umožňuje přímo přístup k té digitalizované verzi. Sbírá tedy záznamy na všech typech nosičů a všeho možného obsahu bez omezení. Spojuje různé tvůrce metadat, což je velkým zdrojem problémů pochopitelně. Jak víte, tak knihovny sice mají své standardy a všechny katalogizují stejně, ale přesto každá trochu jinak. Ale ambicí virtuální národní fonotéky je jít napříč institucemi. Nezajímají nás jenom knihovny. A ani ne archivy a ani ne muzea, i když ty samozřejmě také, ale především nás zajímají velcí vlastníci, což jsou právně a legislativně úplně jiné typy institucí, soukromé a soukromoveřejné, Česká televize, Český rozhlas, vydavatelství Suprafon, což jsou největší vlastníci vlastně těch záznamů. Tady máme loga všech typů institucí, které v současné době přispívají do fonotéky. Máme 25 dodavatelů dat v tuto chvíli, a to od velkých knihoven, je jich 19 zastoupeno, až po malé knihovny, které se už připojily, ale kromě toho máme tedy Národní muzeum, částečně Českou televizi, Radiotéku Českého rozhlasu, Audiotéku a částečně Archiv Suprafonu. Ten, který je zpřístupněný online, tu část. V dnešní době má fonotéka kolem 500 000 záznamů, což není málo. Jak probíhá ta spolupráce s dodavateli? My jsme zahájili v letošním roce uzavírání smluv s každým dodavatelem. V současné chvíli ji podepsalo 8 knihoven a očekáváme, že ji postupně podepíšeme se všemi, od jichž máme data. Dodavatele nám poskytují většinou záznamy automatizovaně, to znamená, že je sklízíme přes protokol AIPMH. A pokud to nejde, pokud knihovna nemá na své straně tento protokol nainstalovaný a nebo nemá data ve standardním formátu, tak se s ní samozřejmě domlouváme individuálně o tom, jak data lze od nich vyexportovat a na naší straně je upravujeme tak, abychom je do fonotéky dostali. To znamená, že společně dolaďujeme. Záznamy samozřejmě obsahují údaje o primární dostupnosti těch dokumentů. Pokud jde o technické řešení, fonotéka je postavená na volně dostupném softwaru Viewfind, který jste určitě už slyšeli a znáte, protože ho používá řada českých knihoven. My ho v NTK využíváme také jako vlastně hlavního vyhledávače nad všemi našimi katalogy. Data se sklízejí, jak už jsem říkala. Data jsou založena primárně na Marku 21, to znamená nejčastějším typem importovaného souboru na ingestu je XML soubor a jsou opatřena samozřejmě unikátním systémovým číslem. A protože pochopitelně řada institucí vlastní ty stejná metadata, ty stejné nahrávky, tak ta data, tak ty záznamy deduplikujeme. Je to vlastně určitá procedura, kdy se porovnává několik parametrů z toho záznamu a pokud se tyto shodují, tak se řekne, aby je sloučil a dostávají se do záznamu všechny detaily, takže o žádný nepřijdeme. Záznam je reprezentovaný vždycky pouze jednou, ale vždy je pod ním uvedeno, kolik knihoven nebo institucí ho vlastní ten nosič. A proč je virtuální národní fonotéka jedinečná? My jsme sice do určité míry souborným katalogem, nebo chceme jim být, ale zároveň chceme být něčím mnohem víc. My bychom rádi, aby to byl nejenom katalog, ale hlavně místo k poslechu. Já jsem mluvila o tom, že nám v tom brání ty autorský práva, ale na druhou stranu řada záznamů je volně dostupná, protože autorská práva už pominula. A pokud tomu tak je, tak doplňujeme do těch záznamů odkazy, které vedou přímo do lokálního úložiště,
daných institucí, která má ve vlastnictví tu digitalizovanou verzi a lze si ji prostřednictvím fonotéky pustit. Současně uvádíme také linky do e-shopu, kde si můžete pustit krátkou nahrávku, případně si ten záznam rovnou pustit. Ale uvádíme i linky na relevantní informace na jiné weby. Tady je příklad, například uveden z audiotéky, záznam, který máme teda možný ve formátu MP3 ke stažení. A tady jsem ještě uvedla další příklad spolupráce, který neúplně souvisí s virtuální národní fonotékou, ale na základě toho, že nám Suprafon vlastně taky dodává část do fonotéky, tak se nám podařilo vyjednat s vedením Suprafonu exkluzivní smlouvu pro Národní technickou knihovnu a v rámci budovy NTK mají uživatelé a návštěvníci možnost poslouchat na svých zařízeních, mobilních zařízeních nebo na počítačích našich pevných kompletní digitální archiv Suprafonu. Jsou to záznamy, které nikde jinde nejsou a pro nikoho dostupné. Obsahuje 100 000 skladeb, což už je opravdu obrovský záběr. Fonotéka za dobu, co sedí v Národní technické knihovně, zvýšila návštěvnost o 50% zhruba řečeno. Máme přibližně 300 návštěv za den. To je fakt hodně a dělali jsme si analýzy té návštěvnosti a děláme si analýzy, protože samozřejmě se snažíme zjistit, odkud k nám ty uživatelé chodí, co chtěli vyhledat, jestli se dopátrali toho, co chtěli a podobně. Na tom pracujeme. A co je hrozně potěšitelné, máme návštěvníky nejenom z České republiky a z Evropy, ale teda, jak vidíte, ty puntíky všude tmavé, tak i z celého světa. Je to samozřejmě spojené s tím, že to prezentujeme na těch zahraničních konferencích. Tak a teď mě to přestalo chodit. Tak. Jak rozvíjíme spolupráci? Poté, co jsme zprovoznili v Národní technické knihovně, máme vytipovanou spoustu institucí, které chceme zahrnout. V současné době letos jsme jako první zpřístupnili záznamy z archivu České a slovenské filmové hudby, což je konkrétně spolek tří dobrovolníků, kteří opravdu si budují vlastními silami jako koníčka databázy a podařilo se nám ji zapojit. V současné době jednáme s Českým rozhlasem. Konečně, asi po 5 letech snažení, jsme se posunuli tak daleko, že nám bylo řečeno, že není důvod pro nepodepsání smlouvy o spolupráci s námi. A těšíme se, že možná na přelomu roku by se mohlo podařit, že bychom opravdu získali další miliony záznamů do virtuální národní fonotéky. Dohodli jsme se, že půjdeme postupně, protože Český rozhlas má opravdu obrovské fondy, takže půjdeme pravděpodobně postupně po jednotlivých typech dokumentů, že jako pilot tam nasázíme gramofonové desky a postupně budeme rozšiřovat. V rámci nového fonografu, projektu Nový fonograf, o kterém jsme si povídali, vznikají také samozřejmě metadatové záznamy, protože jestliže se má digitalizovat a vytvářet workflow, je potřeba mít proto pořízená metadata. Ale ta metadata se pořizují velmi revoluční metodou, nikoliv do knihovního systému, protože na to by byly potřeba vysoce specializovaní knihovníci, protože vytváření záznamů, zejména u těch historických nosičů, není úplně jednoduché, ale byl vymyšlen nový postup. Nafotí se etiketa. Etiketa se předá člověku, který přepíše z ní ve strukturované podobě, to znamená do předem nastavených sloupečků v Excelu, data, která z ní lze vyčíst. A to standardní dohodnutou formou. Z Excelu se tato data proženou určitými úpravami programátorskými a vytvoří se z nich importní soubor v podobě XML ve standardním marku.
Takže ta data projdou určitou úpravou, dogeneruje se tam spoustu záležitostí, které lze automaticky dotvořit a nemusí je nikdo zapisovat z ruky, nezdržuje se s tím, jde to strašně rychle, zkatalogizuje se takhle obrovské množství záznamů bez toho, že by někdo musel sedět v Národním muzeu. Ta paní to dělá vzdáleně z domova samozřejmě, protože má přístupné etikety online a může na tom pracovat. Dále jednáme s hudebním informačním střediskem, které spravuje velký archiv nahrávek soudobých českých skladatelů a usiluje o jejich propagaci do zahraničí. A jak už jsem mluvila o Suprafonu, kde bychom chtěli získat celý ten jejich zvukový archiv. Ale plánujeme další. Jednou z institucí, kterou máme v plánu, je Institut divadelního umění, kde je hlavně zastoupeno mluvené slovo, divadelní představení, nahrávky a podobně. Akademie muzických umění má velký fond, minimálně 20 tisíc vinylových a šelakových desek. Bohužel se nám zatím nepodařilo se domluvit s nimi. A víme, že dobře zpracovaný je také prezidentský archiv, dobře zpracovaný, tím myslím zevidovaný. A že i tady by bylo dobré a možné se domluvit na spolupráci. Jenom na to zatím nemáme pracovní kapacity. Kolik myslíte, že se lidí stará o virtuální národní fonotéku vyčíslením na úvazky? Typněte si. 1 celý pracovní úvazek. 1 celý. Takže to fakt není moc. Jako je to poskládané, máme k dispozici také část úvazků IT lidí, ale je to fakt úplně šílené. Tak. A co současnost? Letos jsem podala projekt do Visku jedničky, respektive loni, a získali jsme dotaci z Visku 1. Nevím, víte, zvedněte ruce, kdo víte, co je Visk. Super, povíme si později o tom, jaké možnosti v tomto dotačním programu máme. Jsou to veřejné a informační služby knihoven. A máme za úkol vyprodukovat 2 typy výstupů. Jednak praktické výstupy, které jsou zaměřené na zlepšení některých funkcí ve fototéce, které by okamžitě přinesly nějaký efekt pro uživatele. A potom máme za úkol navrhnout budoucí rozvoj a budoucí řešení. Protože ta fonotéka samozřejmě už je zastaralá, běží na zastaralém softwaru, není upgradeovaná a tak dále. V prvním kvartálu jsme se věnovali průzkumu uživatelů, abychom zjistili, co od fonotéky očekávají. Měli jsme poměrně velikou odezvu, 243 odpovědí je docela fakt hodně. Zanalyzovali jsme si a budeme se tím do budoucna řídit. V rámci projektu máme za úkol také pořádat semináře a workshopy. Máme povinné 4 v krajských knihovnách a 2 výběrové přednášky, jednu z nich na vaší univerzitě, 1 na UISKu, a z těch nových funkcí chceme především nabídnout knihovnám možnost stahovat si záznamy od nás, protože řada těch knihových fondů není zpracovaná a i když si od nás stahnou záznam, byť by nebyl dokonalý, tak jim to rozhodně pomůže. Takže nasazení protokolu na naší straně. Chceme rozšířit možnosti vyhledávání. V současné době, když se tam podíváte, tak je to všechno pojmenované tak, že to je prostě šité na míru tištěným dokumentům. A to neodpovídá potřebám zvukových dokumentů. Potřebujeme vyhledávat podle interpretů, podle matričních čísel a podle jiných náležitostí. A chceme zajistit také poslechový komfort. Velkým úkolem pro nás je návrh metadatového setu, který by byl povinný pro virtuální národní fonotéku a který by byl jakýmsi jádrem, na němž by byly schopné se dohodnout všechny typy institucí, nejenom těch knihovnických. Vytváříme takzvanou referenční databázi, kde chceme zpřístupňovat, ať už v primárních dokumentech anebo prostřednictvím odkazů jinam, veškeré metodiky, informační zdroje, publikace, odborné články, ale také kontakty na odborníky a podobně. A součástí je i návrh modernizace designu a obsahu toho portálu. Bereme si příklady ze zahraničí, mluvila jsem o tom, že se snažíme se inspirovat a zahraniční databáze nabízejí spoustu zajímavých věcí. Mně se hrozně líbí Adoptujte si svoji nahrávku. Je to ala Adoptujte si svoji opičku v zoologické zahradě a tím přispívejte na její péči.
Tak stejně tak, když někdo má zájem o nějakou konkrétní nahrávku, může přispět na její digitalizaci v zahraničí, ne u nás. Ale snažíme se všechno tohleto zapracovat. Hlavně jsme se inspirovali terminologickými slovníky. Všude najdete jako pomůcku výklad termínů, které ta databáze používá. Na tom právě teď pracujeme. Samozřejmostí je obohacování dat a jejich spojování do nějakých logických kontextů. To znamená, mám nahrávku, mám k tomu propojený notový záznam, informace o autorovi hudby, o interpretech a tak dále, o místě, kde byla nahrávka pořízena a podobně. Kromě toho, vedle toho projektu máme spoustu dalších plánů. Analyzujeme potřeby popisu těch zvukových dokumentů, a to ve spolupráci právě s novým fonografem. A také samozřejmě se zamýšlíme nad tím, jaký software do budoucna budeme používat. Dohodli jsme se s Národním muzeem, že uzavřeme partnerskou smlouvu o spolupráci, protože Národní technická knihovna sama o sobě žádné zvukové dokumenty ve svých fondech nemá. Ta je zaměřena úplně jinak. Takže možná vám přijde divné, proč zrovna Národní technická knihovna by se měla o ten portál starat. Ale Národní technická knihovna má ve své misi starat se o projekty národního typu, což je virtuální národní fonoteka. Má za úkol spojovat akademickou a veřejnou sféru, což je přesně zase opět. Má podporovat vzdělávání, což je opět virtuální národní fonoteka. A měla by být dobrá v technologiích, když je to technická knihovna. A proto se uvolila, že bude ona tím technickým supportem. Ale obsahovým garantem by se mělo stát Národní muzeum, jakožto nositel největší sbírky. Chceme v rámci této spolupráce navrhnout nějakou výkonnou radu a koordinátory za obě instituce a znovu ustanovit tu pracovní skupinu, o které jsem říkala, že je neaktivní. Do ní bychom chtěli pozvat také zástupce všech dodavatelů dat, tak abychom samozřejmě byli s nimi v kontaktu, protože si nemyslím, že my jsme ti, kdo má říkat, jak se má fonoteka do budoucna rozvíjet, ale mělo by to být pro uživatele, čili oni by si měli říci k tomu své. Mluvili jsme tady o průzkumech v paměťových institucích, ve kterých jsme začali letos pokračovat. Původně byly teda zaměřeny na to, aby se vůbec zjistilo, kde nějaké sbírky jsou, zjišťovaly se i nějaké další údaje. A v letošním průzkumu jsme zjišťovali, jaký je obsah sbírky, jakým způsobem ty dokumenty jsou popisované, to znamená, jaká pravidla se proto používají a podobně. Jestli se ty sbírky ještě doplňují a jakou formou, a hlavně zda jsou přístupné a jakou formou. Vedlejším vlastně výdobytkem nebo výstupem toho průzkumu je vytvoření nějakého aktuálního adresáře. Ověřovali jsme všechny instituce a všechny mailové adresy. Připravili jsme dotazník, který jsme původně chtěli dělat prostřednictvím googlovského formuláře, ale protože neumožňoval hezky logicky všechno pospojovat tak, jak jsme potřebovali, tak jsme nakonec využili komerčního produktu. V současné době probíhá vyhodnocení toho výsledku. Oslovili jsme 180 adresátů, máme bohužel návratnost pouze 61, i když to není až tak zlé, tak ale já jsem teda doufala, že bude větší ta responze. A žádali jsme, aby nám instituce také zaslaly příklady přímo záznamů, abychom mohli porovnat, jak popisují. Tak těch příkladů se nám sešlo pouze z 15 institucí. Co bude vlastně výsledkem toho? Zjistíme další puntíky a body do té mapy mapování fondů a sbírek. Zjistíme, jaký je rozsah a úroveň popisu, protože některé instituce popisují na monografické úrovni, tak jak je to dáno metodikou Národní knihovny, ale ty specializované a ty, které chtějí být více vstříc svým uživatelům, a my jsme to na AMU dělali úplně stejně, protože požadavkem bylo nalíst každou jednotlivou skladbu, dohledat její délku, dohledat její interprety a nezajímalo je to, že to je popsané někde v nějaké poznámce, která tehdy ani nebyla prohledatelná v tehdejším softwaru. Takže popisují analyticky, to znamená rozepisují do každého záznamu jednu skladbu, jednu část. A rádi bychom na základě toho definovali problémy v současné katalogizační praxi a navrhli řešení,
ve spolupráci s Národní knihovnou, kterou jsme původně do toho projektu také chtěli přizvat, ale bohužel jsme nebyli vyslyšeni. Mojí představou a ideálním cílem je skutečně se dopracovat k nějakému návrhu modelu setu metadat, který by si mohli vzít za své všechny typy institucí. Oni ty sbírky jsou často v archivech a v muzeích a ty mají samozřejmě trošku jiné poslání než knihovny. A potřebují tam hlavně údaje, které se vlastně vážou hodně ke správě těch sbírek. Takže jsou trošku jiným způsobem zaměřené. Uvidíme, nakolik se tohle podaří. Rozhodně by to měl být jedním z výstupů projektu Nový fonograf. A teď jsem tady uvedla úplně první výsledky toho průzkumu. Omlouvám se, nepodařilo se mi sem dostat graf, protože jsem ho měla jenom v PDF a prostě jsem to nedokázala do té prezentace dostat. Takže fonoválečky neuvedla žádná instituce, šelakových desek, jak vidíme, je minimum. A vlastně gro teda tvoří kompaktní disky a vinylové disky. Pokud jde o stav zpracování, tak uvádí instituce, že téměř z 80% ty nosiče už jsou zpracované v elektronickém katalogu, což je celkem potěšitelná zpráva. Na druhé straně, když se potom podíváme po jednotlivých nosičích, tak nejhůř jsou na tom právě ty vinylové desky, které zpracované nejsou. A 3% institucí uvedlo, že nemá vůbec zpracováno. To znamená ani formou nějakého evidenčního jednoduchého záznamu v přírůstkové knize nebo podobně, což je docela podivné. Pak jsme se ptali hlavně, čím se řídí katalogizace. 41% uvedlo, že dodržuje pravidla Národní knihovny, ale 23 institucí nemá stanoveno. Mám tam chyby, pardon. Potom samozřejmě se tam vyskytují malá procenta různých pravidel právě platných pro archivy a muzea, která ani mezi sebou nejsou pravděpodobně dohodnuta, jak by se mělo s těmi nakládat. Tak tím jsem skončila. Zatím více výsledků z toho vyhodnocení nemám, ale samozřejmě výsledky toho průzkumu budou jednak zveřejněné a jednak by se na základě nich měla publikovat nějaký odborný článek. Teď tady vidíte takové zajímavé logo na pravé straně, to si zapamatujte, to je logo projektu Nový fonograf. Myslím, že je velmi zdařilé a že celkově, když se podíváte na ten web, tak je opravdu velmi designově povedený. Když se zastavíme nad základy ochrany a digitalizace zvukových dokumentů, tak co všechno si pod tím musíme představit, co všechno musíme vyřešit? Kromě toho, že si dobře a správně nastavíme procesy, to znamená to workflow od evidence a přes sběr metadat popisných, technických, administrativních, až po to zpřístupnění. Ale musíme ty digitalizáty také někam ukládat. Musíme proto mít vybudovaný repozitář. A ten repozitář by měl mít nějaké nástroje, které vám umožní ta data nejenom tam silovat a naskládat si je tam nestrukturovaně, ale musíte se k těm datům taky umět snadno dostat. To znamená, musí mít vybudované nějaké přístupové prvky. A současně musíte řešit dlouhodobé uložení těch dat. Nestačí si je dát na vlastní veliký úložiště někde v instituci. Kolik záloh byste měli mít? 3, správně. Kde by měly být uložené ty zálohy? Každá v jiné instituci. Ani to není dostatečné. Každá v jiné geografické lokalitě. Skutečně certifikovaná úložiště mají podmínku toho, pokud chcete ten certifikát dostat, že jste fakt důvěryhodní a že si k vám můžou lidi bez obav data uložit, tak je potřeba zkoumat, jestli v dané oblasti nejsou často záplavy, jestli tam nejsou často zemětřesení a podobně. A měli byste vlastně volit odlišné lokality, tak aby se v případě jedné katastrofy to alespoň někde jinde zachovalo. Nám to připadá až ad absurdum asi trošku, ale na druhou stranu, když se člověk nad tím zamyslí, tak ono to možná až tak úplně ad absurdum není. Když se podíváme na současné změny v klimatu, které zažíváme na vlastní kůži, tak se asi ta situace bude docela zhoršovat. Znáte někdo třeba nějaký systém, který docela jednoduchým způsobem nabízí možnost opravdu dlouhodobé stabilní ochrany a zejména je dokonce vhodný i pro zvukové záznamy?
Slyšeli jste někdy pickle? Co je pickle? Je to vlastně převedení na filmový pás. Velmi podrobným zkoumáním a výzkumem se prokázalo, že filmový pás je velmi stabilní nosič, medium, a na něj se vlastně ukládají ty záznamy v analogové formě. Ukládají se do speciálních cívek a kazet, které jsou potom uložené někde v Norsku v nějakém šíleném úložišti, které je chráněné nevím čím vším, já nejsem na to odborník. A na tom nosiči by měli přežít 150 let bez změny. A co je ještě výhodou? Před ten vlastní záznam toho všeho, co v tom archivu máte, se vlastně dává okem čitelný návod, jak ta data rozklíčujete, bez toho, že byste měli k dispozici v tu chvíli techniku. Takže při opravdu nějaké globální katastrofě garantují, že se k datům dostanete a až zas ty podmínky budete mít tak, že ta data znovu využijete. Takže i takové věci musíte. A bytová ochrana souvisí s tím digitálním kurátorstvím, jak jsem říkala. Je potřeba pravidelně kontrolovat, že se vám konec záznamu někde nestratil, že se vám nepřemazal, že jsou data stále ještě čitelná. Musíte samozřejmě dodržovat formáty, ze kterých můžete migrovat do vyšších a vyšších verzí, tak, abyste to mohli stále obnovovat. Měli jsme na toto téma seminář v Národní technické knihovně, jméno Michal Konečný určitě znáte, vyšel také z KISKu, je to opravdu odborník, který pro mě je úžasný v tom smyslu, že vysvětluje problematiku strašně jakoby jednoduchým způsobem, takže každý pochopí, o co se jedná, já jsem schopná pochopit, jak bych se měla o svá data postarat a podobně. Pravidelně v NTK ty semináře míváme, takže sledujte i výzvy v elektronické konferenci knihovna. No a na 4. prosince jsme vás už znali na Bertrama Lyonze. Bohužel pořád v této oblasti chybí ty metodiky, ale o tom jsme už hovořili, že by to vlastně měl do určité míry napravit projekt Nový fonograf. Ten je ale zaměřený na historické nosiče a pak bude potřeba se posunout dál na ty novodobější. Pokud vím, tak o kompaktní disky se chce postarat Moravská zemská knihovna a v tomto smyslu má také nějaké projekty. Posledním bodem jsou ty dotační programy, které je možné využít. VISK je program, který spravuje Ministerstvo kultury. Je vypisován každoročně, vždycky do 10. prosince se odevzdávají projekty. Je stanoveno 7 okruhů. Každý z nich je určen na něco jiného. Donedávna vlastně byl postaven tak, že byly ušité vlastně na míru pouze tištěným dokumentům. My jsme přišli s tím, že to není spravedlivé a že nemáme kdy čerpat, a tak jsme se pokusili vyjednávat přímo se zástupkyní z Ministerstva kultury. Dostali jsme spoustu podmínek, které jsme museli splnit, ale podařilo se a okruh VISK 5 je rozšířen o možnost podat si projekt na retrokatalogizaci anebo retrokonverzi. To znamená, že pokud nemáte záznamy v dostatečně dobré kvalitě nebo je nemáte vůbec, můžete zde požádat o dotaci, pokud jste knihovna nebo evidovaná instituce v rámci Ministerstva kultury. A VISK 7 se podařilo rozšířit o možnost podávat projekt na vlastní digitalizaci. Dosud je to málo využito, ale je to z toho důvodu, že chybí dosud zkušenosti. Zároveň asi bych ráda upozornila na to, že neočekáváme od knihoven, ať už jsou sebevětší, že by si digitalizovali sami. Ta technologie na skutečně kvalifikovanou digitalizaci, která vám ty nosiče nepoškodí, hlavně ty starší, je tak strašně drahá, že se nevyplatí, aby si ji pořizovalo více knihoven. Předpokládá se spíše, že by se to mělo dít formou služby a v rámci, Filip to neřekl, ale v rámci Národního muzea, respektive Českého muzea hudby, je v současné době pod jeho vedením budovaná zvuková laboratoř, která je špičkově vybavená a kterou vy máte možnost v rámci praxe navštívit. A je skutečně vybavená bezdotykovými laserovými přehrávači, jak na fonoválečky, tak na ty desky. A jako druhé křídlo se buduje na pásy magnetofonové. Tak jak jsem říkala, a teď jenom tady příklady, jak byly ty visky využity.
Ten první okruh slouží pro projekty, které se vlastně nedají jakoby nikam zařadit a které slouží na té národní úrovni. Tak tam byl podán projekt, který se zabýval vlastně uspůsobením softwaru pro ARC, který vyrábí ty digitalizační balíčky, tak aby uměl podporovat i zvukové dokumenty. V rámci dvojky, která je vyčleněna pro vzdělávání knihovníků, neustále máme některá témata, která jsou věnovaná dané problematice. Příští týden v úterý je v Národní technické knihovně seminář, který je zaměřen na otázky problému popisu zvukových dokumentů. Vede ho magistr Lenka Hrubá, která je velmi zběhlá v praktické katalogizaci, pracuje jako supervizorka ve vědecké knihovně v Olomouci. A v rámci pětky podávalo Národní muzeum rekatalogizaci šelakových desek a reformátování v sedmičce. To je ode mě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, že jste vydrželi až doteď. Je to fakt úžasný úplně. Těším se, že vás to zajímalo, teda, když jste tady vydrželi. A teďka je samozřejmě čas na vaše dotazy, náměty, připomínky a podobně. Tak povídejte, co jsem nesplnila, nebo co by vás zajímalo. Tak já... Nejde. Jde to? Jo. Tak já jestli se můžu zeptat, jak se to vlastně stalo, že vlastně naše zvukové dědictví bylo takhle opomenuto a že vlastně vůbec se mu nikdo nevěnoval až tady do této chvíle? Já si to vysvětluju tak, že knihovny po roce 89 byly postaveny před obrovský úkol zahájit automatizaci. A znamenalo to převádět do elektronické podoby obrovské množství katalogů lístkových a zpracovávat současně tištěné dokumenty a valilo se toho na nich tolik, že prostě to kapacitně nemohli zvládnout. A ty tištěné dokumenty byly snazší a jsou samozřejmě převažují všude. Takže se prioritně věnovala pozornost jim. A zvukové dokumenty bohužel byly hlavně součástí, nebo se považovalo, že jsou součástí spíš těch muzeí, archivů a v těch knihovnách se to tak jako bralo, že to je takový přívažek. No. Takhle si to vysvětluju. A je to komplikovanější. Na to, abyste dobře skatalogizovala zvukový dokument, tak byste vlastně fakt potřebovala ty dvě kvalifikace mít. Protože ten knihovník se těžko jakoby úplně dokáže naučit podrobnosti, když fakt má udělat věcný popis, důkladný, jakože zařadí symfonii do období, ví prostě detaily, které je potřeba k tomu dát, tak tam ty dvě kvalifikace jsou opravdu potřeba. Ještě někoho něco trápí, zajímá? Tak už vás nebudeme asi dlouho zdržovat. Moc vám děkuju za pozornost a uvítáme spolupráci i s vámi studenty samozřejmě a velmi rádi vás zapojíme do nějakých průzkumů, projektů a podobně. Může se stát, že se vám podaří jako studentovi vyjet s námi do Ameriky, tak jako se to povedlo Helče. Děkuju.